Dobrý večer. Já vás vítám na posledním promítání Pražské školy Alternativ. A dnešní film se jmenuje Šťastné a veselé. Vznikl v roce 2005 ve velké koprodukci Německa, Velké Británie, Francie a Belgie. A zachycuje události, skutečné události z první světové války. A to, co bude, tak jednak toho poslance, který budu opakovat, ale jednak to uvidíte docela názorně. Ten film jsme vybrali právě proto, že uprostřed něčeho tak strašného, jako byla první světová válka, vlastně ukazuje lidský potenciál se těm hrůzám zepřít a začít se chovat vlastně úplně proti logice celého toho dění kolem, na proti logice těch masakrů a toho vzájemného zabíjení v zákopech. Dnešní debatu potom povedu já, moje jméno je Jan Malíček a Ilona Domundová. Takže se na vás těšíme, těším se na debatu a doufám, že se bude film líbit. To byl začátek války vlastně, tak jako první nás. Mě asi dobře nedopadly, ne? Jak to ne, nedopadly vůbec dobře. Všechny ty jednotky byly rozpuštěný a odvedený úplně někam jiným. Většinou v Konamixu oni ještě s ostatními mapy jako se neznali vůbec. Nemohli to sdílet s někým. Nejhůře to bylo i vidět, nejhůře potom teda Němci odvedený na ruskou frontu. Když se potom, když později, šlo tři roky později, v 17. odehrál něco podobného, taky jako přestávali bojovat v Němčinu vysoké. Ruské dávali Němčům potom ty Beranice a říkali, že to jsou teplé. Taky podobná příběh, ale šlo tři roky později, v 17. Já jsem tam byl hodně důležitý dialog mezi tím francouzským velitelem a tím jeho otcem generálem. Říkal jako, to nikdo o tom mluvit nebude, protože to nikdo nepochopil. A zkušenost, která se špatně předávala. A protože když si uvědomíte, tak na začátku byla krásně, ty kluci jako recitovali ty básničky, ty autentické věci. Jak prostě žili jako všichni v tom přesvědčení, že jako ti druzí jsou prostě, jo, jako zavrý nepřátelé. A tam bylo na začátku, to byla ta první ta francouzská masy, mluvili jako o těch průvozech Alsaska, že jo, nebo Lotrinska, že jo, Alsaskou, pás, který získala německá říše po válce v roce 1871, vlastně od Francie. První světové válce, jako Francie zabrala, v druhé světové válce zase bylo první obsazení, asi skoro Turecko. A po druhé světové válce teda zůstalo Francie. A pořád je takový jako region, který je vlastně takový jako bilingvý, na půl, jako přetahovali historicky to Francie z Německa. Tak to bylo tam, že jako, až vyrostete, tak vám Francie aspoň líbí, protože přijdete ten dětem, co v tom Alsasku jako spínají ty ruce, přijdete na pomoc. No, jedna věc, že druhá potom jako neznáme, že ty nepřijdete, to Anglie. Takže tím byla vlastně hodně posádka společnosti. Vlastně zkušenost z toho, že se pracili na frontě hráli svou fotbal a popíjali nepředstavitelné. No, velkou část těch společností. Oni ty jednotky museli rozpustit předtím, než se jako mělo dát bojovat, že si dokáže představit, že jako asi moc na těch daných místech nebyli schopni spolu bojovat. No právě, no, tam bylo vidět, že tam vlastně jako vystřelili do trupu, jako z toho znamená. To bylo přesně ono. Oni prostě jako stáli jako ty oddíly do zázemí, že nastoupili tam jiný čerství, na všechno si že francouzský, ty skotský i německý. A tam ty rozpustili, prostě rozmetali a poslali jako jenom úseky fronty. No tam se asi, jo, a tam, já nevím, jestli to z toho filmu bylo tak zřejmý, ale že tam se nějaký měsíc, dva dokonce tam zastavil ten boj. To bylo potom divný, že vrchní velení, že prostě všude chodíte, jak se to posouvá. A tady jako, je vážený žádná nepřátelská aktivita. A ono se to vyhrálo tak na více místech, ale prostě ty místa byly podezřelé, že všude se posunula ta fronta tu tam, ale jakoby tam nic, měsíc.
No, takže jsou věrný hodně, no. Teď mě to říkal, bylo tam taky byly používaný bojový plyny, ne? Ty první se to ví, že tam vůbec nebylo zazrvené, no. To ne. Každé konci války, no. Myslím, že byl, no, a já pocit, že si od něho nepoužili na papír, který, ale to jsem si jistě právě, takže říkají, že převedli do toho Dunkerku, než se použili zrovna tam, jako se taky jenom odkaz náhodou, ale až později určitě, určitě bylo by to nebyly použitý až později. No. Takže tam bylo pěkný vánoční, no. Jako sice smutný téma, ale vlastně optimistický. No, jsem tak, jako to lidskou blbost jde někdy prodat. Mně skoro napadá, jako, že jako mírový aktivista v koncích často, že vlastně by byl jako skvělý projekt dostat se mezi studenty vojenských škol a nakukávat jim podobné aktivity. Jakože když bude fakt nejhůř, že už se vám to nebude chtít dělat, tak se spojte s nepřítelem. Protože my jsme třeba měli, s Honzou máme společnou zkušenost, že před 5 lety jsme tady měli kamaráda, dnes už bývalého vojáka, amerického vojáka z Iráku, který jako taky, jak sám říkal, zabil pár lidí a pak se z něho, jako po té, co tu armádu opustil, tak se z něho stal protiválečný aktivista. A spousta těch studentů, už on tady jako, on byl docela odvážně a objel jsem na pár škol tady, a spousta těch studentů se ho ptalo, jestli jako, jak se s tím směřoval a jaký mír byl v kontaktu s těma lidmi v Iráku, když prostě tam bojoval. A on říkal, že vůbec, že to prostě vůbec jako nebylo jim umožněný a když jenom trochu by jako chtěl s nima nějak jako mluvit, takže byli velice jako i v dnešní době, když si člověk jako představil, že už jsme jako někde dál, tak zase to vypadá stejně, že popisoval, že třeba když jako se naučil pár slov, aby mohl komunikovat s místníma, tak za to byl jako velice, velice jako striktně káraný a nebylo mu vůbec umožňováno se s ním bavit. Což jako, vlastně mě, vlastně jako, nejsem v šoku, protože to vím, ale když se na to člověk dívá, uvědomí si, že to je 100 let zpátky a že ty keci se prostě nezměnily. To o tom jako nepříteli a to o tom, jak jsou jiní ti lidé. A tady se jednalo o křesťany, že jo. A stejně si vymysleli, že jsou jako, to jsou jiní křesťani než my a jsou úplně jiní, musíte být jim bojovat. Dneska jsou to muslimové, ty jsou jiní, je to jako jednodušší, tak je to ale jako... No hezký, že nebo civilizační jako argument to jako bránit naši civilizaci. Musí bránit to naši civilizaci, no, tak budu to vystřílet z dnešního. Jako, no, a říkali to všichni v obě dvě strany, že jo? Říkali, my jsme, že vlastně to je evropský hodně. Tam to jsou ty barvy. A dneska to jako vlastně na té, jako pro nás je těžké si představit, že na té druhé straně mají stejně. Že? Když jsme před asi 3 měsíci tady byl v Jihlavě na festivalu a bývalý guantánamský vězeň Muazzam Beg, který jako říkal, a on je Brit, on prostě vyrostl v Británii, ale je to muslim. A on říká, jako my si taky chceme bránit to svoje, my si taky chceme bránit svoji kulturu a my taky jako, my se chceme integrovat, ale ne asimilovat, jako nám taky nevoní, zase jako, nemyslete si, že vy to máte všechno perfektní, my taky jako se chceme něco zachovat a někteří mý bratři si myslí, že je potřeba to vybojovat, jo, tak teď prostě je to jako vlastně na obou stranách ten pocit je stejný a vychází to prostě ze strachu, z jinakosti a to je jako, to je prostě problém u psychologů, jako myslet, jak s tím naložit. Ale tady je to, tady u té první světové války je to přece úplně absurdní, protože vy si pak jako představíte, že jako proti sobě vlastně stály lidé, kteří pak spolu jako za, nebo lidé z kultury, kteří spolu jako za 50 let prostě jako zase, já nevím, budovali Evropskou unii nebo cokoliv a teď společně stojí proti těm jiným z těch arabských zemí vlastně, že už si nezvědět.
Snad Němci už taky snad nějaký. No tak spolupracují přímo, že jo, těch jako, no, tím, že tam mají vlastně ty, ty základny, už taky mají vojáky, ne, nějaké moci. Takže je to vlastně. Mě to teda hází trošku jako debku, protože se to člověk dívá a říká si, že se toho vlastně tak moc nezměnilo. Se to optimistický, prostě je, ne? Co? Doufám, že on potřeba další válku, teda aby jsme jako ten mírové území chtěl zvířit další. Ne, já třeba, já mám v rodině člověka, který se vidí už někde v Iráku. Je to prostě syn partnerky, nové partnerky mého otce a to je voják z povolání. Tak jako mám teďka takovou mini motivaci ten film pustit. Docela zvědavá, co na to řekne, protože už se tak jako, už se žena do toho, chystá se do toho, těší se na to, že ho povolají do té velké bitvy, jak bude bojovat proti těm jiným nepřátelským, tak si říkám, jako, že vlastně jako, jako mini úkolíček, jako to je ten jeden člověk. Já jsem všiml to závažné rozhodnutí. Můžu portiš celý svým život. No, to třeba jo, no. To nevím, ale... To zachrání. Já nemyslím, že se mu to jako zlomí v jeden den, ale jenom mě třeba zajímá, jak jako tyhle lidi, kteří jsou takhle nastavený, tak jak by to jako viděli, protože u nás je to asi takzvaně jasňačka. No jasně, no. A to je super, totiž je relativizující film. S tím vůbec bude jako něco, co je pro nás jako, že prostě v rámci Evropské unie jako střídat jako pro to, co bylo v rodině jsou jako... Jasně, jako to nedá, jo, to prostě má takové Evropě nedá, jo, prostě nedává to smysl. No. A, ale až po téhle zkušenosti, teda po téhle, pak ještě po té druhé ještě větší, ale taky dobré. A tam se v druhé světové válce došlo k někdy k nějakým spřátelením výhodně něčem takovým? Protože... Na světové války. Protože na té první světové války do toho fakt ty lidi byli jako nahnaný. Když to v druhé světové válce se jednalo jako, jako dost brutální útok jednostranný na začátku. To je takže vlastně to nepřátelství si myslím, že bylo jako mnohem... Ostřejší. Mnohem ostřejší. A to jsou jiný příběhy, jako lidský solidarity, takový jako pekný, jako dobrý věcí, ale... Tak třeba ze Sudet, že jo, jsou známý příběhy, kde se vlastně jako docházelo k tomu, že, ty, že to nebylo možné najednou rozdělit, že to byly dlouholetí sousedi a najednou, jako když tam došlo, docházelo tím kolizím, tak různě si pomáhali navzájem, tak to, to možné. Ale nedokážu si úplně představit, že by jako na frontě. To ne, no. Taky, že jo, to bylo taky úplně jiná už taky technologie vedení války. Byla mnohem masovější a rychlejší, centralizovanější. No tady to prostě prodat byly jakoby relativně krátké úseky, tak se ty lidi mohli nějak setkat, že jo. Protože lidi válce fakt utočili obrovský a mali proti sobě bylo to doprázdně těžkou technikou, že to první se ty válce vyděli. První tanky, jako ještě mělo. Jo, přeci jenom to byla víc. Jo, ještě doznívalo to 19. století, no, jako ty válka, jako který se střetla, je fakt relativně nějaký lidí. No, se byla mechanizovaná hodně, jako... Bajonety napíchnout. No, bajonety napíchnout, že to je pěkná scéna, že bajonety na sedí, jako šlo se. No to je zlomilo, že to, že se slyšeli vzájemně, že jako najednou prostě vlastně. To je taky jako, to je to, co popisoval ten náš kamarád, ten bývalý voják v Iráku, tak říkal, že je to tak strašně jako odtažený od lidskosti, protože vlastně vůbec nedochází k tomu, že on by ty své oběti viděl. Oni jsou třeba několikrát ty studenti dost jako vlastně necitlivě někdy ptali, jako a kolik teda jste jako zabili lidí a kolik z nich byli jako ženy a děti. A jak to jako vypadalo po tom vašem útoku přesně a jako viděl jste to a on se vlastně jako postupně, nechtěl jsem mu o tom vůbec mluvit, ale postupně se přiznával k tomu, že to vlastně neviděl. Že neviděl výsledek svého jako konání, protože to tak jako nebylo přesně jako v tom boji, prostě muž proti muži, že to se jako jak v videohrách prostě něco jako
pouštělo, střílelo a málo kdy to jako došlo k tomu, že by prostě došel do přímého kontaktu s tím, co jako způsobilo. Což vlastně ale taky pak ve výsledku působí strašný psychický obtíže těm lidem. Že dneska jsou známý, že ty studie na těch lidech, co řídí někde z teplíčka Ameriky ty drony, že vlastně je to taky dost šílenství, to je nevidět a nebýt jako s tím v kontaktu, takže že se tomu jako nevyhne člověk těm důsledkům toho, co je. No, ale je to tak, ráno doprovodíš ti do školy, přejdeš na základ, když se sluchátka, zapne, podlítáš 8 hodin, jako. Slyšíš sluchátka, vyzvěříš ti do školy, a jo, to bylo probaný, jako pár veset. Sedíš doma, nestáte. To je taky něco, co říkal ten pan bývalý vězeň na Guantanamo, že vlastně má pocit, že to je taková jako šílená strategie, že ty lidi na tom Guantanamo, to je politický problém. Tam jako, to je otravný jako vysvětlovat, proč tam jsou. Když to ty jako zabitý lidi, to, s tím už se stejně nedá nic dělat, jsou mrtví, takže vlastně zvolili jako schválně tuhletu strategii místo zatýkání a odvážení někam nějaký tajný, což je vlastně jako šílený. Jestli ta strategie fakt tak byla vymyšlená, tak je to, tak jako jsme, že lidi mají pocit, že už to není tak hrozný, že na Guantanamo je jich míň a míň, a spousta se jich propustilo, už to tak nějak jako usnulo. Ale vlastně realita je mnohem lepší, že ty lidi jako v Jemenu, Pákistánu, Afghánistánu vlastně žijou v takové jako nejistotě, že to kdokoliv může přiletět. No, jdeš na svatbu, že je přizdolané, spálí. Takže krásné téma novou kampaň, Honzo, co? No, nové Evropy. Nějaké válečné předváleční dobrá. Tak když asi ne, tak vám přeji tady hezké Vánoce. Jsem se. A příští ročník pražské školy bude jiný. Příští ročník pražské školy Alternativ bude se sestávat ze tří velkých konferencí. Na aktuální politická témata. Bude tam denní systém České republiky o vznik a vývoj. Pak daňové ráje jako úniky z Evropy, do těch míst, co to znamená. No a třetí bude participativní rozpočet a další formy jako demokratizace a posílení občanského rozhodování. To budou tři velké konference, které budou v letním semestru, v březnu, květnu, vychází. No, únor, duben, červen. Tak, v těch tři měsících budou tři konference. Tak, tedy se potěším, budete mít čas a čas na nás.